Dobrý den, milí diváci. Zpoza mikrofonu vás zdraví Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant. A dneska si tu ukážeme, jak jednoduše vyzkoušet a analyzovat rychlost nějaké webové aplikace. Čili taková ta situace, kdy se vám načítá stránka, například když mačkáte tlačítko F5. A nebo prostě klikáte na nějaké odkazy. Pro úvod bych vás poprosil, klikněte na like, protože tím podpoříte můj kanál a taky nezapomeňte kliknout na odběr, protože tím nejenom podpoříte můj kanál, ale YouTube vám bude posílat informace o nově zveřejněných videích a vždy se něco nového dozvíte. Rychlost webové aplikace záleží na mnoha věcech. Na tom, jak je aplikace napsaná, jak rychle máte server, jakou máte databázi, tady záleží na tom, na jakých je discích, jak je nakonfigurovaná a zase, jak je napsaná ta aplikace, konkrétně ty dotazy, SQL dotazy do databáze. Ale z pohledu uživatele je podstatný ten výsledek, jak rychle se mu zobrazí stránka. Tam je důležité si uvědomit, že jedna věc je, když se vykreslí celá stránka a druhá věc je chvíle, kdy se vám začne vykreslovat stránka, což je takzvaný first byte. Ve chvíli, kdy vám přijde právě ten first byte, první byte, tak už ten prohlížeč může tu stránku vykreslovat. No a my si tady v prohlížeči Firefox, ale podobně se to dá udělat i v prohlížeči Chrome, klikneme pravým tlačítkem, dáme tady proskoumat prvek, tím se nám tady zobrazí vývojářská konzole a klikneme si na síť. Tam se nám budou ukazovat síťový data. Právě ty informace, kdy nám ten server posílá nějaký informace. V případě nějaké velmi složité webové aplikace se může stát, nebo lépe řečeno, je běžné, že ta aplikace načítá data i z jiných serverů, anebo i z toho vlastního a načítá spousta dat. Aplikaci, kterou vidíte, nic nenačítá, to je jenom prostá stránka, kde se pak zobrazejí nějaký obrázky a tak. Ale ve chvíli, kdy potřebujete do toho dostat ještě nějaký data, čísla, tak ty se buď načítají před odesláním té stránky, anebo asynchronně, jak se ta stránka zobrazí, jak se ty data donačítají a to taky může chvíli trvat. No, já jsem tady tedy na té síti a zmáčknu tlačítko F5. A tady přesně vidíte, co a jak se načítá. Tady se načet nějaký první dokument. Tady vidíme i ty podrobnosti toho HTTP dotazu. To z pohledu rychlosti uživatele nebude zajímat, i když z pohledu ladění to může mít nějaký vliv, poněvadž se může jednat o kešování. A já to potřebuji takhle trošku šoupnout, abych tady viděl tu celou osu. Detaile, to vidím. A tady vidíte, že tahle první stránka se načetla za 87 milisekund. Což je opravdu rychlé, protože ta stránka je jednoduchá, tak je napsaná tak, aby nepotřebovala dělat žádný dotazy, skoro žádný dotazy do databáze a díky tomu je rychlá. Kdyby to byl nějaký WordPress, tak WordPress je postavený vyloženě na databázi, takže tam takovýhle výsledků dosáhnete těžko. Tady se načítají nějaký obrázky, které se samozřejmě načtou hrozně rychle. Tady se blokuje nějaký JavaScript, to ten prohlížeč dělá, protože blokuje počítání uživatelů. Běžný je právě, že ten prohlížeč blokuje třeba počítání uživatelů, pokud jde o Google, já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale stejně tak třeba Facebook takhle počítá a sleduje uživatele, tak to je taky blokovaný. Takže tady se nám načetly obrázky, JavaScript, někde tady taky by mohlo být nějaký CSS-ko, ale asi tu není. No a celá stránka se nám tady teda načetla a zobrazila tadyhle někde za nějakých asi 960
milisekund. Jedno je to načtení a další je to zobrazení. Ale protože tadyhle to jsou samý javascriptové věty, tak v podstatě v tuhle tu chvíli, v těch 320 milisekundách, už ten uživatel všechno vidí. Můžeme vyzkoušet nějakou jinou stránku. Třeba tady Linux server admin. Dáme opět prozkoumat. Klikneme na síť. Kliknu na F5. Tady vidíte zase nějakých 48 milisekund. Načtení nějakých obrázků a JavaScriptu. Jakou bychom vybrali nějakou složitější stránku? Můžeme zkusit třeba, bych zkusil seznam.cz. Opět prozkoumat, síť, F5. Hledám ještě takhle nejdřív smazat a znova F5. Tady vidíte, že se toho načítá hodně a zatímco se načetlo něco a zobrazilo, tak se nám tady ještě donačítají nějaké další věci, protože ta stránka v sobě obsahuje nějaký JavaScript, která volá nějaké další servery, aby pak v té stránce něco zobrazila, anebo to právě používají k tomu, aby se nejdřív vykreslila stránka, kde už uživatel může na něco koukat, ale ty detaily se načítají až později. To třeba může takhle mít nějaký e-shop, že zobrazí hlavní stránku, ale detaily těch produktů se donačítají až později. Přestože vy už tam v tu chvíli třeba máte ty kolonky s fotkou a nápisem, ale nemáte tam ty podrobnosti. A když takhle vyjedu nahoru, ono se to teda asi, bych řekl, že se to načítalo tolik věcí, že to vypadá, že se ten filtr promazal mezi tím. Zkusíme to ještě jednou. Tady je seznam, tady se zablokuje. Tady za 450 milisekund. No, ta stránka evidentně toho obsahuje hodně. Koukneme se, jak se chová. Tady je vidět, že si to pořád donačítá něco, ale už se nám tady něco zobrazuje. Tady přesně tohleto ještě není načtený, teďka se to načetlo. No, pak tady je třeba ještě reklama a tak. Čili takhle úplně jednoduše vyzkoušíte, jak ta stránka je rychlá. Zkusíme ještě tuhle tu stránku. Tak zmáčkneme F5. Tady 120 milisekund. A pak se opět načítají jenom nějaký JavaScripty a tak. Tenhle ten čas, to je čas, který je pro toho uživatele to nejdůležitější. Jakmile nenačtete tohleto, tak se vám nezobrazí vůbec nic. Je potřeba pak samozřejmě optimalizovat tu stránku, teda ten kód té stránky, toho konkrétního URL, jak z pohledu kódu, ale typicky v kombinaci ještě SQL dotazama a konfigurací databáze, aby se vám tohle vykonalo rychle a jakmile se to vykoná, se to odešle klientovi do prohlížeče a už něco vidí. Můžete klidně optimalizovat tu aplikaci tak, že budete posílat jenom nějakou základní šablonu a právě ty data, stejně jako seznam, tak ty data podrobný posílat až následně. Tak, teďka se nám stránka automaticky překreslila, máte tam automatické překreslování. Když byste měli nějaké dotazy, tak je napište do komentářů. Samozřejmě existuje spousta nástrojů, jak testovat rychlost té webové stránky, ať už URL jako takovýho, nebo té stránky jako celku, protože právě vzhledem k tomu, že dneska se spousta dat donačítá, tak je důležitý to otestovat třeba i celkově. Nezapomeňte poslat odkaz na toto video někomu, kdo řeší to, že stránka je pomalá, protože když tohleto vyzkouší, tak hnedka bude vědět, kde přibližně je ten problém a zároveň tady máte přesné čísla, na základě kterých můžete hodnotit to, jestli nějaká změna v aplikaci, v konfiguraci serveru nebo přesunu serveru na nějaký jiný stroj měla
na rychlost, vliv a hlavně víte konkrétně, jaký. Není to jenom na základě nějakého pocitu. Takže se mějte fajn a zase u nějakého dalšího videa. Ahoj.